Zábava v předvečer svatého Augustína proběhla ve Strahovicích. Slavíme teda výročí odpustu svatého Augustína, kterému byl náš kostel zasvěcen. Odpustové odpoledne s již tradičním doprovodem slováckého souboru připravili v místním areálu. A jak už se stalo tradicí v naší obci, tak v ten předvečer nebo to odpoledne sobotní je taková zábava, kde přicházejí lidé, máme pozvaný slovácký soubor Vlčnovianku tradičně, takže lidé se přišli pobavit, počasí zatím vypadá, že nám přeje. Díky kapele na Strahovické odpoledne zavítalo i mnoho návštěvníků z bližších i vzdálenějších obcí. Je pravda, že Vlčnovianka je velkým lákadlem, chodí tady nejen teda místní obyvatelé, občané, ale přicházejí lidé z okolních vesnic. Dokonce za Vlčnovjankou přijíždějí lidé opravdu zdaleka, někteří až od Krnova, z Opavy, dokonce i z Jižní Moravy, takový ti skalní fanoušci se tady u nás sejdou. Nejednoho návštěvníka příjemná lidová hudba zlákala k tanci. Kdo netancoval, ten si alespoň notoval a prospěval společně ze zpěváky. Sešli jsme se, bavíme se, je to fajn. Jste na co roku už, spotykáme se vlastně na Vlčnovjance v Strahovicách. Těším se, že akurát tak blízko našich sousedů, našeho partnera, že vlastně tady máme okazi vlastně poznat muziku českou, starou, po prostu českou, normálně ludovou pěsenky, a věc můžeme po prostu spendit milý, radostný večer. Pro děti byl připraven skákací hrad a dobroty na mlsání. Pro dospělé návštěvníky bylo připraveno posezení a pohoštění v přátelském duchu. Já bych samozřejmě chtěla poděkovat úplně všem, kteří se zasloužili o zdárný průběh toho dnešního odpustového odpoledne, ať už to jsou teda místní hasiči, ať už to jsou sportovci, ať už to jsou zastupitelé, kteří dneska přišli a od rána v podstatě připravovali tady ten areál, chystali stánky, chystali lavice, chystali občerstvení, takže všem samozřejmě patří veliké poděkování. Ze Strahovic Lenka Racko. Vlčnové, Vlčnové.